Takže můj největší zážitek s Baníkem byl vlastně při mém debutu za první mužstvo Baníku, kdy jsem naskočil v 17. minutě v zápase proti Rudé hvězdě Cheb. Střídal jsem zraněného Libora Radimce a v tom utkání se mi podařilo střelit dvě branky a nakonec jsme to utkání vyhráli 5-1. To bylo takový pro mě neskutečný debut, jo, za éry ještě prostě vojáčku, Knapu a těchhle těch borců, Libor Radimec taky a Zdeněk Rígl, takže to byla generace úžasná. Já jsem měl to štěstí, že jsem debutoval právě v tomhletom zápase s tímhletím kádrem, s těmihle spoluhráči, kteří mě hodně pomohli do dalších zápasů a mý kariéry. Tak já bych Baníku popřál ke 100 letům hlavně hodně úspěchů a nový stadion, který bude čistě baníkovský, aby tam fandové měli svoje zázemí a táhli ten Baník víceméně k tomu, aby jednou zase získal ten mistrovský titul a patřil k těm nejlepším mužstvům v republice, kde si myslím, že patří zatím, ale je to třeba dokázat i výsledkama a já mu přeju, aby ty výsledky byly a aby znovu Baník ukázal to, co v něm je.